mami. Zlato moje. My jsme se domluvili, že si po dlouhé době zajdeme do kina. A že si užijeme spolu sami. Krásný večer. No? S ním. Já prostě nechápu, že nechceš na čos. Moc dobře víš, že mám po ní vždycky afty. Řežou mě do dásní a z toho koření mě pálí jazyk. Ježiš, ty musíš pořád tak řvát. Bez načos a sírový omáčky není kino. Bez popcornu není kino. Ze sírový omáčky se mi chce blejt. Prosím tě, se uklidni, tady seš v mým autě. Teď jsou 3 hodiny ráno a já se celý dny starám o naše děcko, se kterým ty mi vůbec nepomáháš! Zhasni a dobrou! Tak a to dopadlo. Mami, nech toho. Bude to úžasný, že se těším. No. Mami. To já taky teda.